Usměvavé souboje pod opravdu vysokými koši byly rozděleny do dvou hracích dnů. Dívčí kategorie, tvořená vedle domácího družstva Celky z Ostravy, Lanžota a slovenské Seredí, bojovala na palubovce tělocviční základní školy doktora Joklíka. Chlapci zase soupeřili v basketbalovém stánku víceúčelového areálu u parku s týmy Plzně, Opavy, Klatov a Uherského Brodu. Pořádáme takový jednodenní turnaj Minitalent 2011. Je to vlastně turnaj pro chlapce a dívky ve věku narozených roku 2000 a mladší. Máme vlastně dvě kategorie, dívky, chlapce. V kategorii dívek zvítězil celek SBŠ Ostrava před Sokolem Lanžot a Seredí a na malé Kyjovanky zbyla čtvrtá příčka. Hoši v barvách Jiskry byli o něco lepší a vybojovali třetí místo za Opavou a vítěznou Plzní. Město Kyjov ale bude hostit zajímavý basket i v rámci dalších setkání. Pro starší pořádáme vlastně od 24. až do 26. června další turnaj, to už je druhý ročník, Kyjov Mini Cup. Tam bude nově kategorie U14. V červenci pořádáme vlastně dva termíny u basket campu, pořádá to Vlado Paunovič, bývalý trenér a hráč Kyjova, nyní brněnský trenér. Bude tam mezinárodní účast. Kvalita mládežnického basketbalu v Kyjově v končící sezóně opět zrostla, což potvrzuje i to, že od příštího soutěžního ročníku k současným ligovým soutěžím přibude nově kategorie chlapců do 14 let a také děvčat ročníku 1998.